Tak, začínáme brodit, prosím. Postupujte, projíždějte brodem, nezastavovat. Toničku, zvedni nožičky, brodíme. Já jsem rád, že jsem rád. Hoši, tak kdo se utopil v brodu? Se brodili úspěšně. Přebrodzeno. Tak. A to co zařekal Pavel? Osoblažka, osobláha. Ahoj pane. Brodíme, brodíme. Jo? Jak vypadáš s gumama? Dobře. Hele, tady jsou ničitele brodu. Tady vyvolat zemětřesení tady. Jano, zvedni gatě, brodíš. Jo, jdeš před vodu. Zdravíme Pavla. Díky. Našeho překladatele. A přidat přes ten brod. Přidat. Projede. Brodíme, Zdenek, brodíme. Tak jo. Nohy nahoru. Tak, poslední brodící. Ano, tak, správně. Nikdo se neutopil. Čekal za náma, ale... No, to